Protože mi to přijde zajímavý se s ním setkat, sedět na téhle úžasné legendární červené sedačce a užít si tu atmosféru těch lidí a kamer, mě to baví. Představu, na co se mě bude ptát, mám, protože mi bylo řečeno, proč si mě sem chtějí pozvat, nebo proč jsem sem pozvána, takže si myslím, že se to bude týkat tance, nebo tance tanečního hitu, který je pod názvem Twerk. A moc se o tom ještě zatím neví, tak si myslím, že se to chce možná pan Kraus i naučit. Na spoustu věcí, ale ty bychom nemohli tady prezentovat. Před natáčením se těším a zároveň mám malé obavy, ale ty samozřejmě nejsou znát. Neměly by být znát.